a jdu na ně. Hej, tomu plný kotel, se s tím. A to musí je hezký a širý šous. To musí je pěkný, hezký. Maso. Z někoho práce nečeká, konec zábavy. Kde nedělá. Ježiš, tak promiňte. Já tohle bych sněl celý, jak se mi zítra budou i včely, ty normálně. Sladký, ty vole, jako. Zase je super to, že když už dočteš ty noviny, jako to meníčko, a než ten sejra vystydneš, si s tím můžeš vždycky takhle pohrát, že si z toho můžeš udělat třeba různý tvary. Když si to dáš dvakrát, tak si z toho můžeš spíchnout slipy třeba narychlo tady. To byl den, ty vole. Jsem utáhnej a šňůra od hajzlu, ty vole, z toho. Ani. Zapálím tady svíčku, aspoň nějakou nebo něco. Když já neznám bochu a na mě se všichni svatý vys. Tak Ive, to nemáš to těžký? Poho, já to zvládnu, já jsem vytrénovaná, víš co? Kdybys to měla těžký, tak si to hoď do druhé ruky, ale jo? Já vím. Asi tady hraju jako na kuchaře, jo, ale dělám to s sekerou, která se používala při natáčení 30 případů Majora Zemana. Závěr naší výborné televizní show bude začínat touhle větou. Toho dne byl Zdéňa poněkud neklidný. Střih, kuchařka vybíhá ze sekerou v zádech. Dobrý. Za 30 káblí jsem snad na to budu jezdit z Prahy, nebo co? Tady něco zvoní, ty vole. To je polivka jak zvon? Lumíre, prosím tě, hlavně zavři ty husy, jo? Už to dávno zavřel. Ne. Minule mě odsadil husák. Hnal hrozně rychle, jo, já se ho bojím. Kdo vás hnal? Jo, husák, protože ten je pěkně protivnej. No to on byl vždycky, jo.